Jsi zároveň střízlivý, vole. Ne, tam to nebude, vole. Plně je střízlivý. To vidím. To se jmenuji Šeroslav. Jednou máme zvolný kuček na volný kávě. Jo, a teď ho najdi, vole. Mám, ale. Ty, hrával jsem v tom kabátu, to bylo. Ty vole, nesmí tam nechat vesku. Gabčo připomeň. Vedle, znova. Ty vole, to má vidět asi debilo. Co ten doma raketa je fakt sexy. Ale jeden doma. Jo, jen doma jako svině. Ale já nevím, jestli nic, no. Jo, je tam to je, vole. No, nebo zaď, nevím. Ty vole, proč to natáčí, vole? Že tam není. Ne, to nebude to. To nebude dobrý, vole. To bude špatný. Ty mám baterky, nevadí. Monterky? To baterky se vidí. Jo, dobrý, já myslím, že monterky, to je dobrý. Monterky. Pičo, ne. A někde budeme. Mama. Nemám. Třeba bys... Skoro to bylo, no. Ne, v prdeli. No střeše. Já nevím. Ber ten druhý, vole, se najde, až Andra bude sekat trávník. Ježíš To se brzo. na něj, vole. Aha, já vím, že Když máš jenom pánskou mámu, vole. Byle, vole. To jsou ty pánskou mámu, vole. Já Nebo? Myslíš, vydej ho. To si nehodí. ty vole, Andro, to zamatraš, vole. Jen růžová, to může být. Co ne, ty? Je to děravý, vole, to je. Kámo, prdel byl, já to při sebou otevřený bazén, vole. To bylo pořád bazén. To má asi stíhat. Pojď, vole, Rafa, rada. Mám dál? Mám dál vedle. Vole, Já jenom se snažit, vole. teď já se snažím. To mě taky, vole. Brzo.